Že skútry nejsou jen pro městskou dopravu, dokázal třetí ročník skútrové rally Signál. Po 130-kilometrové noční etapě se vydalo 53 amatérských jezdců na šlapačkový úsek a etapu spolehlivosti. Manety, Tatrany a Čezety museli absolvovat téměř 350 obtížných kilometrů středočeským krajem. Celostátní soutěž skútristů byla tak úspěšná, že pražský Tatran Manet Club hodlá na příští ročník pozvat i zahraniční jezdce.